Čus, jsem Švedek, dneska Švedek z dalšího Far Cry lidi a dneska budeme pokračovat zase dál, protože já jsem teďko tady na to koukal a možná si koupíme novou zbraň, ale ještě nejsem jako s tím moc jako dobře seznámený, nebo seznámený jako, nejsem ještě proto úplně totálně rozhodnutý, protože když já zajdu teďko tady tý ženský, tak se mi tady teda od minula nově odemkly teda nový zbraně, nový AKMko, odemkla se mi tady MP40 a vypadá to fakt skvěle, jakože musím říct, čiž na ty zbraně dvoj kový, prostě už tady jsou a to je prostě to chceš, to prostě chceš mít prostě lepší zbraň. Jenže těžko říct, já se teďko v rychlosti ještě mrknu, vlastně ta naše zbraň, ta jednička, no, takže by to prostě chtělo možná nějaký ten menší upgradeíček. A zatím ještě nic kupovat nebudu, spíš dneska se teda podíváme samozřejmě na tu misi, kde si máme teda prý pokecat s tím Alejandrem, který evidentně pro nás má asi nejspíš nějaký jako nový věci, nějaký nový informace, protože jsme se o tom vůbec jako nic nedozvěděli, já jsem tady ani na tohle to vlastně jako nekoukal, a tady na to koukám teďko, Father Pietro má tátovu mačetu, jasně, takže asi nejspíš jí máme dovést, máme prostě pro ní dojet, zajímavý, fakt jako skvělá mise, musím říct, že je velmi, velmi úžasná mise. Koukám, že něco bliká, co to sakra, jenom nějaká kravina. Takže dneska se teda podíváme na tu misi, kde teda asi nejspíš teda přivezem nějakou tu mačetu a to je všechno, no, takže uvidíme, jak to dopadne. Lidi, pokud se vám bude veliko líbit, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A jo, jde se o to prostě vrhnout, schválně se teďko dáme, pokecáme se s ním nějak. Word got back from Father Pietro in Verdera. He has Papa's machete. It's all that's left of him. I want to go and get it back, but I'm in no shape. Papa is dead because of me, and I can't even do this for him. The priest is expecting you, Danny. If you'll go, that is. Jasně, no tak prostě musíme teda jen tu machetu nějak prostě dovést a uvidíme, jak to teda dopadne. Jsem na to fakt zvědavej. Nicméně dáme accept and track a... kam se máme teda vydat? Ukaž mi to na mapě. Zase do té Lozánii, jo, dobře. A tentokrát teda máme teda ten fast travel už tam odemknutý, takže pro mě je to daleko jednodušší, aspoň nemusím furt neustále tam jako jezdit jak dement čemkoliv, že jo. A stačí, když mám teda fast travel, schováme si zbraň, protože nikdy nevíš prostě. A dáme nějakých 130 metrů. Tak to tam prostě jen doběhnu a měl by to být v pohodě. Hele, zrovna teďko tady už někdo teďko vytáčí nějaký číslo. Carlos is dead and the brother Alejandro isn't doing much better. Danny, you can't let that family fall apart. We don't just need the Monteros to take down Jose. We need them to take Esperanza and put his uncle Anton in the ground. Si, Clara, I'll find a way. Jasně, mluvila s tou Klarou. A tady máme teda nějakýho toho papa, toho fádra, jo, tak pokecáme s ním. Father Pietro? Si. Alejandro said you'd come. You know, I remember the day I married Carlos to his wife. So long ago. I'm sorry. The machete is gone. Jak to, že je pryč? Soldados. Vojáci se brali? I'll mark it on your map. Gracias, padre. And I'm sorry about the mess. To je taky super, ty krásy, no. Tak oni teda ukradli vojáci, no. Tu mačetu. Pěkně, ale co teď? Soldiers who took to like to drink at La Raja Bar. Jasně, takže máme jít teďko do nějaký lokace zase. Již máte tak daleko. Do této lokace se prý máme vydat. A tam evidentně oni rádi jako popíjejí, jo. Takže... to bude ještě docela vtipný, jinak by the way tohle je nějaký hideout novej, takže bych tady odsud teda tam mohl nějak doběhnout, já si schválně teda dám fast travel odsud, možná jste si spíš měl dát ten airdrop, protože ten by mě tam podle mě dostal daleko rychlejc, takže ještě bych když tak zkusil hodit ten airdrop, pokud mi to, co to, počkej, co to bylo? To je nějaká sentry tureta tady, oh, to je mega hustý, no prostě máme tady teda ženskou, no, co se děje? Lots of new faces around the camp these days. It's okay. Well, not everyone can forgive like you have. Forgiveness isn't mine to give, Ale. You'll do your best. That's all I can expect of anyone. Dobře, zajímavý. Nicméně já teda udělám teda to, že já teda si dám teda ten airdrop, protože to bude to jako jednodušší, když já v podstatě jakoby poletím a doletím přímo na to místo, kam přesně mám doletět. Letím, dej si wingsuit, super, a doleť prosím tě takhle krásně teda dolů. Ty krásně, to bude rychlost, to bude rychlost, to bude rychlý. Alejandro, how you doing? Fine, I suppose. You got the machete? Not yet, it wasn't at the church. Cojone, where could it be then?
Don't sweat it. I'll take care of it, Mierma. Super. Hele, teďka máme teda najít teda tu jeho mačetu tady, jo, v tomto místě. No to ještě bude docela vtipný, já nad tím přemýšlím, jestli já to tady teďko teda všechno nevyvraždím, protože by to mohlo být daleko jednodušší. Ale čím to vyvraždím? To mám jako použít rovnou to Supremo, nebo jako jak? Hele, ne, radši to Supremo zatím používat nebudem. Na snajperce mám taky, že jo, nějaký ten suppressor, takže zkusíme to. Hele, mrtvej, skvělý. Já se teďko takhle rovnou všechno vyobrazím, kde jsou všichni ostatní a takhle, jo. Myslím si, že jsou zase všichni, ne? Vypadá to na to. Tak, tamhle je další sniper. Se má divím, že on mě... Aha, až teď si mě všimnu, to si až legraci, ne? Počkej. Dobrý, mrtvej. Toho snipera potřebuji oddělat. Sakra, tak to, tohle to bude ještě hodně špatný. Já si dám další heal. A jdeme se o toho vrhnout, dáme rovnou tu supremou kašnu a to. Easy, to bude jednoduchý. Tak, kdo ještě zbývá? Tady máme tady nějakého týpka ve vodě, jasně, už je mrtvej. A poslední, ne? Ještě dáme jeden. Možná... to jsou všichni? Pojdu ze zadu? To si dáš legraci, ne? Ou, oh, co to vybouchlo, kámo? WTF? To byl nějaký granát, to ani nevím o tom. A vážně, teďko přijítá helikoptéra, děláte si ze mě legraci. Tohle to jako dopadne ještě hodně špatně, takže já to tady jdu radši prohledat. Kamo, MP, nebo SM Gizmo. Dobře, to vypadá velmi dobře, tohle ta zbraň. Vypadně odsud, rychle. Jdeme to tady teda rychle prohledat, teda jestli tady teda někde je ta zbraň nebo ne. Asi někde vevnitř, co? Collect parts, dělej, seber to. Tak, jak jsem dostal dovnitř? Je tady? Hele, to je ta mačeta? Mám jí. Jasně, musíme se teďko rychle dostat teda ven z toho boje. Takže tohle to bude hodně špatný. Ale mrtvá, tady byl zezadu někdo ještě. Tady někde budou. Kde? Hele, tady. Já nevidím. Ještě, že mám ten auto aim trošičku. To je hodně špatný, ty kráso. Tamhle týpek. Pojď sem. Jak zdrhal, ne? Najednou se všichni bojej. Já musím se nějak zbavit tý helikoptéry, kámo. Potřebuju rychle supremo. Jinak jsme úplně totálně v řiti. Dokonce došly i náboje, to se ze mě až legraci, ne? Ježiši. No dobrá, tak já si vezmu teda takhle hezky snajperku a doufám, že teda s tou snajperkou třeba bych ho mohl trefit, no. Uvidíme. Počkej, pojď si mě teďko. Kámo, on mě ztratil, jo. Pojď sem. On mě furt vidí, ne? No, hurá, konečně supremo. Díky. Tak, helikoptéra je dole, děkuju. Takže toto bychom teda měli vyřešení. A kam se teď máme dostat? Deliver the machete to Alejandro. Jo, takže v podstatě mám jen dojet zase, nebo dojít zase zpátky teda jako do té lokace. A mám mu to teda předat, nic víc, jo. Tak to je celkem jako jednoduchý. Tak bych nečekal, že bude mít takovouhle hrozně rychlou misi. Já byl to fakt blíž, než jsem si myslel, to bylo šílený. No ale jsme tady, jdeme to teda Alejandrovi teda předat tu sekeru, tu mačetu. Takže se musím zajít, co se bude dít dál. Defendiendo a su gente con su valor y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar, su siembra. Just because we saved you doesn't mean we want you. Come on. This is his papa's funeral. Carlos for Alejandro? Shit trade. Alejandro. You've done enough. Go. Espada. He's your brother. Yeah, not yours. How's the leg?
I never knew your papa, but my family worked these lands for 50 years. I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor. You'll need new uniforms, compas. Zajímavý, takže už se k nám přidávají jako nějaký jeho ty, šéfové, jako vojáci prostě? To je velmi zajímavé, no pojďme si teda ale pokecat teďko znovu ještě teda s Espadou. No. Co se děje? When you get to the Guerrion lookout, ask about the night shift. The night shift? Okay, Clara, I'm on my way. Okay. Máme novou nějakou operaci, která se jmenuje Paradise Lost, velmi zajímavé. A ještě se koukám, tady mám teda tu novou zbraň, kterou jsme si odemkli, by the way, jo? Ale to se teďko brát teda nebudem. No, co teďko teda bychom teda měli udělat? Já se rozchvávám podívat, jaký máme teda tady ty dvě mise. Jmenuje se jedna Dead Warrant, Free Lieutenants Who Help Kill My Papa a Retukasa Viento Hotel, They Need To Die Today. To, takže ok, některý mám teda nějaký tři týpky mám zabít. Jo a Open Skies, tady nějakou misi u Alejandra máme, takže já půjdu asi za tím Alejandrem a uděláme tuhletu misi, protože by to mělo být o tom, že bych měl prej zničit nějaký ty anti-aircraft teda dary, jo, takže to by bylo celkem fajn, aspoň to bude mít vyčištěný. The camp ignores me, so I've just been observing. Everyone is trying to take down Jose Castillo, but they are not working together or thinking ahead. I know that Singao Jose. To take him down, you have to take back the skies. Destroy his anti-aircraft cannons, and he cannot shoot you down. Disable his radar bunker, and he won't be able to track you in his airspace. Offering some strategy is all I can do for you and these people. For Papa. Okay, no, přesně jak jsem říkal, takže tohle teda máme jakože accept. A pojďme se teda podívat, kde to teda máme právě zničit. Předpokládám, že to bude, jo, přesně tady tohleto, já se s tím přesně myslím, že to bude tahle ta lokace, protože právě u té Verdery, tak tam jsem to chtěl udělat předtím už taky, že jo. Takže, já to vidím asi jednoduše, že asi si vezmu možná helikoptéru, nebo si, asi možná fast travelnu. Se nám fast travel, no má tam dojdeme, hodíme tam supremo a prostě zdrháme, nebo granát tam hodíme a bude to jednoduchý. Vždycky lidi nejhorší, já jsem si teďka uvědomil, že já jsem si vůbec nevzal nějaký nový náboje, takže já to spíš fakt vidím na to, že tam hodíme granát. Uvidíme, co se bude dít. Sakra, špatný granát. Ještě jednou. Ještě jeden. Nikdy nevíš. Kámo. Neříkej mi, že ani jeden z nich se prostě k tomu nedostane. No sláva! Paráda. Tak to bylo celkem rychlý. Čekal jsem to horší. Teďko bych se tady samozřejmě mohl nabrat teda nějaký jako náboje, že jo? To by bylo taky velmi dobré, si myslím. Pojď sem. Mrtvej. OK, prý máme teďka se pát rychle do nějakého počítače, kde uvidíme, kde jsou všechny ty anti-aircraft, no prostě blbosti, na celém západě, no tak tohoto chci prostě instantně vědět lidi, to bude hodně dobrý, jinak beru teda nukleárku, že jo, klasika, to uranium, to je prostě super, a ještě se, jenom takhle chci tady mrknout, jestli tady nejsou právě nějaký náboj nebo něco, ale vrátě tady není vůbec nic, jen nějaký vykřičník, a to bude něco tady, že jo, takže možná se mi nějaký tržán zase odemkne. Ou, oh, počkej, ale to takhle daleko, to si ze mě děláš legraci, ne? To se mi moc jako nelíbí, protože no, je to fakt daleko, takže já si asi beru teda auto, no a zkusíme tam nějak dojet, nějak to zkusím dát. Evidentně jsem před tím místem, kam bych měl evidentně dojít. No, tohle bude docela vtipný, takže pojďme se tam teda jako to vrhnout, no tady přeskočím a zdar. Tady to můžeme taky ještě přeskočit, sebrat si tady nějaký věci. Jinak teda po cestě jsem aspoň zničil teda jeden přechod právě
pro lidi, protože mi tam zničili gumy, tak já jsem tam rychle instantně naběhnul a všechny jsem povraždil. Takže to bylo celkem cool, takže to se mi líbilo, ale teď jsem hlavně zvědavý na tu lokaci, protože máme nějakých 100 metrů úplně totálně šíleně obří základnu, která se mi moc jako nelíbí. No, uvidíme, jak toho to fakt jako dopadne. Potom je všichni budou vlastně nejspíš dole, no. Hele, v tomhle tom jako těžko říct, no. Hele, no, už jsme tady. Takže, pojďme se takhle tady oblídnout. Tady máme pár lidí teda. A nic víc? Ještě někoho tamhle máme? Ne, spíš ne. OK. Takže beru sniperku a zkusíme to tady ještě jako snajprovat. Jo. Počkej, zoom. Čau. A ještě chvilku. Mrtvej. To bylo celkem easy. Rovnou si můžeme přebít. Ať tam mám ty dva náboje zase zpátky. A pojďme zase na to. Tady máme prostě easy, lehkou misi. Jenom získat intel. Nic víc. Co je na tom tak těžkýho? Podle mě doufám, že nic. Ne, už mě viděl. OK. Nesmí je vidět do hajzlu. To není dobrý. Počkej, tak to uděláme jednoduše, jo? Když to jinak nejde, tak to půjde takhle. Easy. Tak, ještě někoho tam máme? Vypadá to, že asi ne, že budou asi všichni úplně dole, jo? Protože to bude podle mě nějaký bunkr tohoto. Tak, počkej, já si vezmu normálnou AKčko, kdyby náhodou. Gazolína, jasně. Tady si vezmu tohle, ještě můžu sebrat nějakou gazolínu. Nic jí už asi jako ne. Ještě maximálně nějaký součástky a takhle. Ale tak to se hodí taky, že jo? Počkej si. Hele, kamera, jo. Kamera. Zničená kamera. Máme tady někoho? Myslím, že asi ne, ne? Počkej, kde někdo je? Nebo je to pod náma? Nebo nad náma? To bude nad náma. Tam já na něj kašlu. Já jdu, no, nahoru teďko nepůjdu. Tady podle mě bude někde alarm. Jo, hele, disable alarm. Yes. Aspoň zničíme alarm a bude to daleko jednodušší. Tak, skvělý. Teďko si můžou teda udělat alarm, jaký chtějí a stejně mě nedostanou. Tak, mrtvej. Mrtvej. Je to v cajku? Dobrý. Tak, alarm taky další zničený. Takže tady je jeden počítač, jo? Teda aspoň to teda na to vypadá. Tady je, hele, vidíte ho? Tak se jdem teda zalogovat, no? Jdem se tam přihlásit a uvidíme. Mělo by to být podle mě v pohodě, ne? Já v to teda doufám, protože jako nemáme žádný alarm, jo? Takže... Prosím, ať je to v pohodě. Nechci to tady nějak hrotit. Mezi tím to tady možná půjdu asi nějak teda vyloučit, protože prostě proč ne? Hele, tady máme nějakou věc, děkuju, tohle taky můžeme tady nějak přečíst. Nějaká karta, nevím k čemu mi to bude, ale dobře. Gazolína, nic víc? Celkem jsem toho čekal trošku víc, ale tak nevadí, no. Tady máme samozřejmě medikaci, i tu medikaci jsem už pochopil, lidi. To je na vystavování věcí. Ne, že si z toho můžeme stavět různé věci. Zastavit, že si z toho můžeme vytvářet lékárničky. Kdyby to bylo na to, že si můžete z toho vytvářet lékárničky, tak z toho máme už milion lékárniček. Je to ale velká škoda, že to takhle nejde, no. Myslím si, že by to bylo takový jako asi lepší, no, kdybychom si to mohli vytvářet. Bohužel, ale nejde to, no. Je to velká škoda. Hele, tady další metal, děkuju. Asi jako v tomto případě asi všechno, no. Ještě 60 máme, takhle, 60% máme. Takže ještě nějakých, no, 30% méně možná. Tady ještě furt jako procházím, vypadá to, že už asi tady nic není. Ale chtěl bych najít nějakou tu místnost, kterou jsem od ní dostal ty klíče. To by mě hodně zajímalo, kde to můžu třeba najít. Ale jako v tomhle tomu jako těžko říct, no. Takže, 94%, už tu máme skoro všechno teda postahovaný. 99, máme to. Co se děje? Nic? Jsem čekal, že se teď bude něco dít, jako že by třeba alarm nebo něco takového, automatický, víte co. Dobrý, tak v tom případě můžeme teda odsud rychle zmizet a nikdo se o nás nedozví.
Ta, alespoň jako já v to tak doufám, no. Takže v tomhle tom fakt těžko říct. Já si možná vezmu asi to auto a odjedu. Prostě, proč ne? Čekej, tady byl interakt. Proč si můžu interagovat? OK, já jsem čekal, že tam bude něco víc, no, tak nevadí, no. Auto si zjít nemůžu evidentně, takže to mě celkem trápí, ale tak s tím asi už jako nic v tomhle případě asi neudělám. Takže dáme asi zbraň do hajzlu a jdem. Hele, už mi Alejandro volá. Dobře, takže až budeš bodat Joseho do srdce, tak mu dej ještě jednu za mě. Zajímavé, velmi zajímavé. No a teď vezmu součástky. No a mise je kompletní, takže dneska jsme spíš měli takový vedlejší mise, mně přijde. A vůbec mi to nevadí. Zajímavý, Diesel Daisy, nějaká dieselová Daisy, no tak to bude hodně zajímavá mise. No, tak či tak, ale lidi, tady to dneska ukončíme, já doufám, že se vám videjko dneska líbilo, protože byly to asi nějaký vedlejší mise, ale hodilo se to všechno, jinak vidíte, kde mám všude ten anti-aircraft systém, je to tady a jinak je to všechno, no a takže budeme to muset tyhle ty anti-aircraft systémy teda nějak jako dát do hajzlu, protože jinak si nezalítáme vůbec. Ale tak to by nemělo se být takový problém, hodím toho granáta, čau. Hele, uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus.